Krásné páteční odpoledne obrazem z Francie a slovem ze studia na Kavčích horách. Vítáme vás u sledování přímého přenosu z letošní Rallye Monte Carlo. Dnes na to tady nebudu sám, mým spolukomentátorem bude opět, jak už jsme zvyklí, Petr Eliáš. Petře, zdravím tě. Ahoj Petře, dobrý den. Čeká nás první letošní přímý přenos z celkem 13dílného seriálu, který jako vždy startuje ve slavném knížectví Monte Carlo a je to soutěž, která opravdu stojí za to. Rallye Monte Carlo je určitě soutěží, je fantastické sledovat to živě a je fantastické, že Rallye Monte Carlo se opět vrátila do mistrovství světa, samozřejmě už loni, ale bohužel jsme zažili okamžik, kdy mistrovství světa nebyla a byla to velká škoda. Monte Carlo je na správném místě, tedy ve světovém šampionátu, který zahajuje a je to křest ohněm pro všechny zúčastněné prakticky po celá ta léta a letošní ročník potvrzuje tu obrovskou náročnost Rallye Monte Carla. Tady je startovní pořadí do té dnešní v pořadí celkově 9. rychlostní zkoušky, která má bez necelého jednoho kilometru 50 kilometrů. Vidíte, že jako první, nebo viděli jste, že jako první do té RZT do celého dnešního dne vyráží slovenský závodník, který debituje na Monte Carlo a v mistrovství světa. Je to Jaroslav Melichárek s vozem Ford Fiesta VRC a právě to je tento vůz. Je to vůz, který možná poznáváte, protože je to druhý z vozu Martina Prokopa, který se letos poprvé rozhodl sdílet s někým svůj vlastní tým a bohužel, možná víte, možná ne, Martin Prokop nemůže pokračovat, protože už po první včerejší rychlostní zkoušce zradila našeho jezdce technika, konkrétně se jednalo o alternátor, kdy například celý francouzský tým s debutujícím Peugeotem 206 tak ráno nenastartoval. Podobná situace byla u Škody, kdy před lety z Octavií startovali do Rallye Monte Carlo a neodstartoval ani jeden vůz. Bohužel i taková je rally. Jaroslav Melichárek vstoupil do 9. rychlostní zkoušky letošního 82. ročníku Rallye Monte Carlo a je jasné, že Jaroslav Melichárek nepatří k těm rychlým, protože on tady začíná a premiéra odbít si tento závod v Monte Carlu, to je opravdu strašně těžké. Věřím, že jediným cílem, jediným snem Jaroslava Melichárka, Petře, je vidět v Monaku cílovou rampu a on je na velice povzbudivém 10. místě. To určitě, to je úvod do mistrovství světa ve VRC z říše snů pro soukromníka. Já bych si tě, Petře, dovolil trošku opravit. Neřekl bych, že Jaro Melichárek není rychlý, on určitě rychlý je, ale samozřejmě nemůže se řadit v té absolutní světové špičce. Nicméně závodník je to špičkový, byť té lokální úrovně. V loňském roce bojovali o titul mistra Slovenské republiky. Z vozy VRC také něco najel, takže jsem velmi rád, že takového toho závodníka, soukromníka, navíc ze Slovenské republiky, můžeme sledovat živě na Rallye Monte Carlo. Které je v gapu postavené v servisní zóně, které jsme nikdy vlastně na soutěžích mistrovství světa neviděli. Bohužel stalo se to, že Thierry Neuville, do kterého se vkládaly asi největší naděje, tak na první rychlostní zkoušce poškodil svůj vůz a druhé Hyundai postihla technická závada. Myslím si, že to je velká škoda. Dani Sordo, to bezesporu, protože Dani Sordo byl znovu na pódiovém umístění, znovu za volantem zcela jiného nového vozu, v tomto případě tedy i20 VRC, ale pokazal se alternátor, no, to se prostě stává a stává se to i jiným, stalo se to také Martinu Prokopovi a Dani Sordo sice nešťastně, ale také musel odstoupit, to mnohem větší průšvih, když to takto řeknu, si myslím, že je vystoupení Nevilla, který jednoznačně neuposlechl pokynu, kterému byly dány, protože my víme, že na první mezičasu, první rychlostní zkoušky byl Thierry Neuville, který jel jako druhý na trati o 4,5 vteřiny rychlejší než Sébastien Ogier, který jel jako první. Neuville do toho vstoupil po svém, to znamená velice rychle, tak jako ho známe, ale to se na Monte nevyplácí a on to poznal po 6 kilometrech. Což je velmi špatný úvod, nepřál bych si být v kůži té posádky, která
ale tímto způsobem se uvede nové auto na soutěži mistrovství světa. Myslím si, že si asi potom od týmového šéfa vyslechli své. V té technické závadě vozu Daniho Sorda nepřikládal bych žádný zvláštní důraz. To je prostě věc, která se stane. Dani do té doby ukazoval, bych řekl, velmi slušný potenciál toho auta.